takovém stavu nám zanechala letenskou pláň buržoazní republika. A takhle bude vypadat. Naše Praha dostane novou, krásnější tvář. Pražané mají Prahu rádi. A proto, když 1. února 1951 započala práce na letenské pláni, nastoupilo prvních 1500 nadšených brigádníků. Je neděle 11. února. Za 10 dnů se letenská pláň už změnila díky soutěži, která se rozvinula mezi jednotlivými pracovními úseky. Po včerejším dnu je držitelem putovní standardy městského výboru KSČ okres Praha 12. Je těžké uhájit standardu na delší dobu. Všude se pracuje v nadšeném soutěžním tempu. Primátor Vacek je příkladem. Má Prahu rád tak jako každý Pražák. A z práce nás všech vyroste nová Praha, ještě krásnější než dosud. Důstojné hlavní město naší vlasti. V roce 1866 až 68 byl v Praze postaven vysutý ocelový most. Na svou dobu byl velmi dobrým technickým dílem, ale v důsledku rychlého vzrůstu Prahy ani po 2 zesíleních nepostačil nárokům městské dopravy rychle se zvyšující. Na jeho místě bylo nutno vybudovat nový most. Dřevěný provizorní most sloužil až do letošního roku. Na jaře roku 1949 bylo započato s realizací projektu nového mostu. Poprvé bylo u nás použito ocelových trubek pro zhotovení skruží. Tím bylo našemu hospodářství ušetřeno značné množství dřeva. Zásluhou všech pracujících na této stavbě, kteří plně uplatňovali nové metody práce, novou techniku ve stavebnictví, mohl být most odevzdán veřejnosti o 2 měsíce dříve, než bylo plánováno. Zatěžkávací zkoušky ukázaly, že naši dělníci a technici pracovali dobře. Slavnostního otevření se zúčastnili především ti, kteří svou prací vytvořili krásné dílo nové Prahy, dělníci a technici. Ministr profesor dr. Emanuel Šlechta a primátor dr. Vacek provedli slavnostní otevření mostu. Otevíráme nový most Jana Švermy, který bude nejvýznamnějším přínosem pražské dopravy. Spolu s přilehlými stavbami je nejen největším dílem pražské pětiletky, ale je také na území Prahy jedním z prvních pomníků velikosti doby, ve které žijeme. Tato bělostná stavba patří už do dějin, které začal pražský lid psát svou úsilovnou budovatelskou a mírovou prací. V Praze na Letné stojí dřevěná studentská kolej. Je to doklad malé péče věnované studentům za první republiky. Dnes na pokyn strany a vlády vypracovali architekti projekty 25 nových studentských kolejí. Jedna z nich, 6bloková kolej, se staví v Praze Podolí na Děkance. O prázdninách přišli dělníkům pomáhat také studenti. Jednou z nejlepších je brigáda z matematicko-fyzikální fakulty.
Uzavření příměří v Koreji je příležitostí, při které si studenti brigádníci znovu připomněli, že zajišťovat světový mír znamená plnit svěřené úkoly svědomitě. Proto medička Vlasta Gregorová nejen ve studiu, ale i na brigádě je jednou z nejlepších. Četa soudruha Budila dosahuje nejlepšího výkonu. Plní denní normu na 174%. Tak dělníci společně se studenty zajišťují lepší podmínky pro studium nové socialistické inteligence. V Gotwaldově postavili nejvyšší komín ve střední Evropě. Je vysoký 140 metrů. Současně je to náš první komín vybudovaný ze železobetonu. Stavba 100metrového komínu z cihel trvá zpravidla 1,5 roku. Zaměstnanci národního podniku Stavosvit a strojíren národního podniku Svit vyhlásili závazek, že postaví nadzemní část komínu za 100 dní. Vzornou spoluprací techniků a projektantů, dělníků a inženýrů stavba rychle pokračovala. Montáž žebříku ve výši více než 100 metrů vyžaduje jistě značné odvahy a obratnosti. Za 98 dní právě v předvečer 36. výročí Velké říjnové socialistické revoluce splnili stavbaři závazek, který si dali, a 140 metrů vysoký železobetonový komín, toto jedinečné u nás technické dílo, dokončili. V Rozdělově u Kladna dokončují naši stavbaři moderní hornické a hutnické město pro 8 až 9 tisíc lidí. Zvláštností nové kladenské čtvrti je stavba 6 13poschodových věžových domů. Tyto výškové stavby budou mít byty s nejmodernějším zařízením. Sálavé stropní topení, elektrické a plynové kuchyně, spalovny odpadků, prádelny. Pro případ poruch v dodávce proudu bude mít každý dům vlastní zdroj elektrické energie. Pracovní čety železářů, betonářů a zedníků i nejlepší tesařské čety soudruha Vojtěcha a soudruha Poustevského podepsali 8 dlouhodobých kolektivních závazků k 1. máji a k 10. sjezdu strany. Své závazky plní stále nad 100%. Na poměrně malé ploše poskytne tento typ věžových staveb dalších 468 bytových jednotek pro kladenské horníky a hutníky. Niekto sa vie zasnívať i nad holou stráňou. Iný si vie predstaviť nové domy, až keď vidí lešenie, murárov, maltu a tehly. Ale iste najlepšie je presvedčiť sa na vlastné oči, ako bude vyzerať váš byt, už pekne zariadený. Pražská informačná služba usporiadala preto v novostavbe na Pankráci výstavu pre záujemcov družstevnej bytovej výstavby. A návštevníkom sa tu naozaj páči. Útulné byty, ktoré ešte viac vynikli s moderným nábytkom a vkusnými doplnkami. Výber je skutočne bohatý. Tu budú bývať prví účastníci družstevnej výstavby už tohto roku. A teraz záleží už iba na vás, či tiež vstúpite do bytového družstva. Veď pekne bývať stojí za to. Dnes vám ukážeme, jak to vypadalo v posledních fázích výstavby krytého zimního stadionu na Kladně. 3 neděle před zahájením mistrovství světa pokrývala budoucí ledovou plochu jen změť trubek. Ale podívejte se s námi nahoru na nosnou střešní konstrukci. Plát za plátem byl zde pokládán přesně podle plánu. A dnes je jistě právě tak podle plánu
v provozu stadion, který může i Praha Kladnu závidět. Na brněnském výstavišti jsme před časem natočili začátek stavby nového velkého pavilonu. Krytá výstavní plocha Mezinárodního vzorkového veletrhu, který se bude konat letos na podzim, se tak rozšíří o dalších 12 000 čtverečních metrů. Dnes je pavilon již hotov a v jeho prostorách je zatím uloženo několik set vozů Škoda 450. Tak tedy vypadá jeden z nových pavilonů našeho prvního poválečného veletrhu v Brně. Do konca roku 1975 máme postaviť 1 200 000 bytov. Pekných, zdravých, slnečných a nie podľa jedného strihu. Cenný podnet do celoštátnej diskusie o bývaní priniesli pracovníci Krajského projektového ústavu v Hradci Králové. To, čo vidíte, nie je telocvičňa, ale základný priestor, do ktorého sa vstavajú priečky podľa želania majiteľa bytu. Vo vedľajšom dome sa jeden z nových nájomníkov rozhodol pre štvorizbový byt. A tak si jeho bytík prezrieme. Jeden z vtipných nápadov, ktorý sa iste bude páčiť. Panelárna v Toušeni zásobovala donedávna všechna pražská staveniště. Doprava však predražovala jednu bytovú jednotku o 5 000 korún. Na všetkých pražských stavbách to bola pekná suma, 10 miliónov. A toto je nová panelárna přímo v Praze v Holešovicích. Výhody sú jasné. Iste ste si všimli, že medzi výrobou v Toušeni a v Holešoviciach je aj podstatný rozdiel. Táto je skutočne nová i technikou. Když se tedy zkrátila doprava, měli by teď i praští stavbaři zkrátit termíny dokončení staveb. V Ostrave otvorili nedávno Dom kultúry pracujúcich. Boli sme tu predpoludním, vlastne dosť skoro ráno, preto sú tieto priestory ešte prázdne, bez ľudí. Všude cítíte, s jakým vkusem a péčí jsou vybaveny. A to vám zďaleka neukazujeme všetky spoločenské miestnosti, ani klubovne alebo dielne záujmových krúžkov. Víte, ono se všechno nové a pěkné nakonec zdá být nějak tak docela samozřejmé. Kde bychom také, řeknete si, měli hledat kulturnost prostředí, ne-li v Domě kultury? Brno je známe dobrou a architektonicky slušnou bytovou výstavbou. Vedúci odboru výstavby Mestského národného výboru inžinier architekt Prokop o tom hovorí. Jako průmyslové město a dějiště mezinárodních veletrhů je neustále plno stavebního ruchu. V naší výstavbě se řídíme návrhem směrného územního plánu města Brna a schváleným harmonogramem výstavby. Z řady budovaných sídlišť uvádím sídliště Úvoz 1 a sídliště Juliánov, které je prakticky před dokončením. Nové brněnské sídlisko hodnotia v celoštátnom meradle veľmi kladne, čo do pojatia i prevedenia. Říkáte si, že takové obrázky dobře znáte. Ano, máte pravdu. Znáte je ze života a možná i z filmového plátna. Úmyslně jsme je vybrali z archívu. Jsou to ovšem obrázky, které si nikdo za rámeček nedá. Kdo je vinen? Kdo zavinil, že mi ve skutečnosti a naše architektura obrazně kráčí blátem? Velký architekt Adolf Loos napsal ve 20. letech knihu s příznačným názvem Řeči do prázdna.
Přestaňme tedy klást otázky do prázdna a začněme se trefovat do černého. Architektura začíná architektem. Máme neschopné architekty? Architektům Řihákovi, Semelovi a Kovaříkovi se tento hotel podařil. Je to jen výjimka potvrzující pravidlo? Architektura je nejzákladnějším uměním. Vyjadřuje tvář doby, ve které vznikla a ovlivňuje celé budoucí generace. Architekti Krejza, Kramoliš a Kopecká postavili v Brně další výborný hotel. Daří se našim architektům tvořit, jen když vymýšlejí hotel? Pokud jde o mezinárodní hotely, tam jezdí cizinci. Tam se pochopilo, že ani architektura není zadarmo. A podařilo se spojeným úsilím architekta, investora i dodavatele postavit stavby, které snesou světové srovnání. Ale když jde o byty pro lidi, jako například na brněnském sídlišti Juliánov, připadá lidskomu snaha po dokonalosti jako rozmar architekta. Díváte se na výstavbu Bratislavy. Praxe ukazuje, že naši architekti jsou schopni tvořit na světové úrovni. Architektura to není jen architekt, ten vytváří duši architektury, tělo musí vytvořit jiní. Tragédie spočívá v tom, že architektovo místo ve společnosti pozbývá smyslu, není-li společnost schopná a dokonce ani ochotna uvést jeho myšlenky ve skutek. Mladou Boleslav se podařilo architektu Debretovi úspěšně přebudovat smělými zásahy do jádra města jen díky porozumění veřejných orgánů a stavební výroby. A hlavní město? Nové věžové domy v Malešicích. Experimentální sídliště na Invalidovně, dílo kolektivu architekta Poláka, kde se ověřují typy pro hromadnou výstavbu. Zdá se, jako by se nám najednou otvíraly oči a viděli jsme to všechno nepříjemné, co nám léta nějak unikalo. Nebo lépe před čím jsme zavírali oči, protože byly jiné problémy. Jistě za čtvrtstoletí jsme jich museli řešit hodně a důležitějších. Jenže čas utíkal a z malých problémů se staly velké. Najednou jsme zjistili, že pro požadavky moderního hlavního města, reprezentujícího náš socialistický stát, má naše stará krásná Praha malý, těsný i trochu ošuntělý kabát. Jestli dnes je na ulicích města 100 000 vozidel, za 5 let jich má být 300 000. Bylo tedy nutné situaci řešit nikoli záplatováním, ale velkoryse. Kolejovou dopravu metrem, automobilovou severojižní magistrálou. To, co tu velkorysého roste, samozřejmě zatím vypadá jako těžko pochopitelný chaos. Jestli dřív byla tu a tam krátkodobá objížďka, teď je řada částí Prahy uzavřena na měsíce a léta. Ale přesto se už začínají objevovat věci v Praze nevídané. Na první výbuchy odstřelovaných domů v Nuslích se už zapomnělo. Ale sen několika generací, most přes Nuselské údolí, už stojí a stal se nedílnou součástí panoramatu Prahy. Dětská nemocnice na Karlově, dlouho bolavé místo tohoto úseku, také už neexistuje. A v Nové v Motole, ač se značným zpožděním a obtížemi, už lékaři uzdravují dětské pacienty v prostředí s nejmodernější léčebnou technikou. Tady v Proluce u paláce Kotva na náměstí Republiky teď mizí stará vodní nádrž a prozatímní park jako mávnutím kouzelného proutku. Do roku 1974 tady má stát nejmodernější obchodní dům Prahy. 22 000 čtverečních metrů prodejní plochy, to jsou 2 bílé labutě v jednom domě. S podobným obchodním domem, o polovic menším, se počítá na rohu Národní třídy a Spálené ulice. Zahájení provozu nového obchodního domu Prior Kotva v Praze se zúčastnil soudruh Antonín Kapek,
člen předsednictva Ústředního výboru komunistické strany Československa a vedoucí tajemník městského výboru strany, straničtí a státní představitelé, ministři obou vlád a další hosté. Obchodní dům Kotva má přes 22 000 čtverečních metrů prodejní plochy a nahradí 270 malých obchodních jednotek. Předpokládá se, že 1700 prodavačů připraví a prodá ročně zboží 22 milionům zákazníků. V letošním jubilejním roce má být také otevřen nový obchodní dům Prior Máj na Národní třídě a po nezbytných opravách budou otevřeny obchodní domy Perla, Darex a rekonstruovaná Smíchovská tržnice. Nový obchodný dom Máj v Prahe je popri obchodnom dome Kotva druhý najväčší v hlavnom meste. V tomto roku sa dokončia ešte 2 ďalšie obchodné domy Prior na Slovensku. Kapacity trestu Prior získané výstavbou v 5. päťročnici sa tak zväčšia na 58 450 štvorcových metrov novej predajnej plochy. Projekt 92 metrů vysoké televizní věže na Ještědu u Liberce inženýra architekta Karla Hubáčka byl oceněn mezinárodní Peretovou cenou jako pozoruhodné architektonické dílo. Stavba v sobě skrývá, kromě spojových zařízení pro televizi, také moderní restaurační a hotelové středisko. Umělecké i řemeslné vybavení je dílem inženýra Binara. Restaurace má 124 míst s výhledem do dalekého okolí. V kavárně se může občerstvit najednou 58 hostů. Turisty je připraveno 37 lůžek v komfortních pokojích a apartmánech. Ještědská věž je jednou z monumentálních vizitek naší moderní výstavby. Sídlisko Ďáblice ako druhé v Prahe dostalo nové kino. Ostatné pražské sídliska na svoje kiná ešte len čakajú. Kino Moskva vyniká modernou architektúrou a vnútornou výzdobou z ušľachtilého dreva, mramoru a skla. Celý objekt je klimatizovaný. V malej sále pre 64 návštevníkov sa môžu premietať aj širokouhlé filmy. V hlavnej sále pre skoro 500 návštevníkov bolo slávnostné otvorenie za prítomnosti súdruha Antonína Kapka, člena predsedníctva UVKSČ a vedúceho tajomníka Mestského výboru strany. V kine Moskva sa bude hrať denne 5 predstavení, 2 v malej a 3 vo veľkej sále. Veľká sála je vybavená najmodernejším premietacím zariadením, čo umožňuje premietať filmy všetkých formátov i 70 mm. Kino Moskva slávnostne otvorili premietnutím sovietskeho filmu Výstrel z Auróry. Nová Praha. O nás a našom živote v rozvinutej socialistickej spoločnosti budú vydávať svedectvá tieto domovy pre 10 000 Pražanov. Dôstojne bude o nás a našom živote vypovedať aj Pražský palác kultúry. Stavba finišuje na všetkých úsekoch. Nezostáva veľa času. Je jeseň 1980. Zatiaľ, čo už prebiehala montáž slávnostného osvetlenia, overili hektolitre vody pri tzv. Zátopovej skúške tesnosť a kvality strechového plášťa.
Prosinec 1980. Stavbaři splnili slovo. Palác kultury byl uveden do zkušebního provozu. Šatňový vestibul zjazdovej a spoločenskej sály pre 6 000 návštevníkov. Sjezdový sál. Bude sloužit sjezdovým a kongresovým jednáním a navíc i koncertům a filmovým představením. Toto mnohostranné využití umožňuje proměnlivost prostoru i pódia. Objem sálu se dá zvětšit zvednutím stropu. Dokonalé architektonické dielo podáva navyše aj obraz súčasnej kultúry v celej šírke výtvarníctva a umeleckých remesiel.